svoji životní příležitost? Svobodně si se rozhodl pro mě pracovat a to znamená 24 hodin denně, Karle. Lehkovážně promarnil. Musíme si povídat potichu, abychom nevzbudili strýce. Zmatené bloudění přístavem, projev přízně k pochybným existencím. A z mladého muže se stává... Tady není žádný dobročený ústav, rozumíš? Vyděděnec bez budoucnosti. Žádný jídlo, žádný bytí. Makat budeš. Filmová adaptace románu France Kafky. Ty jsi šest domů. Tak proč jsem teda jezdil? Amerika. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.